Krásný den vám všem, přátelé. Krásný den, i když tady je klasický větr. To už je opravdu tak jako klasické, že se vždycky objeví ty čáry, že jo, zastříkají to, vytvoří ten film, tu tlakovou níži, pak přejde nějaký prostě rychlý pousky, takový jako podivný. A druhý den vlastně potom se jako výrazně ochladí a pak jako furt fouká, tak jako a je hrozný sucho. Jo, na to, že tady prošly včera bouřky, tak je prostě taky sucho, ten vzduch je zase už takovej. Je to fakt, myslím si, že tahle doba umí člověka plnit údivem, kolik lidské hlouposti se sejde, aby tady opravdu někdo laboroval s počasím a chtěl nás zachránit skrz vakcíny a chtěl hlavně vyřešit světový mír skrz co nejvíc bomb. Myslím si, že tohle století se opravdu nazve století paradoxů, úplně protichůdných situací. O to ale krásnější jsou potom takový ty opravdu prosté radovánky, o kterých často hovořím, a takový krásný, milý setkání, které jsou opravdu prostý, ale nějak jako vevnitř jsou bohatý pro člověka. Takže o čem chci dneska hovořit? Já jsem včera vyrazil k té Otavě, jo, protože ta Otava, to je živá řeka. Tam, když jsem se potom slíknul a šel jsem vlastně do takový, k té skále, k tomu proudu, kde opravdu jako ta voda je černá, zároveň úplně oranžově až zlatavě, jo, je krásně prosvícená, tak je živá prostě. Jak je ledová, je živá. Já nemám moc rád rybníky, stojatý vody tady, ale ty řeky, ty mě nějak jako osvěžujou. A ta Otava teda, to je tady řeka řek, no. Mimochodem Smetana, který zhudebnil vlastně tu řeku Vltavu, tak on poslouchal nad těma pramenama potom té Otavy tam jako u té Vidry nahoře, jo. Tak tam mi říkali, že místní, že tam právě jako on nějakou dobu pobýval a trávil tam čas a u toho soutoku, že tam chodil jako poslouchat si vlastně ten soutok a z toho je údajně ten začátek, jo. Když tam jako takový ty vlnky, ty první čůrky vlastně té vody vlastně jako se derou na ten povrch, tak a tančí spolu, jo, jakoby, tak to je právě tam u soutoku, nebo vlastně u začátku jako vlastně Vidry, která potom vtéká do té Otavy. Vy, co jste tady místní, tak to znáte. Vy, co jste nikdy Otavu třeba nezažili, tak opravdu doporučuji. Je to prostě horská řeka se vším všudy a má své kouzlo a je opravdu živá. A u té řeky se dějou nádherný příběhy. Vždycky. Já jsem tady rád jezdil do toho kempu Aní jako malej, jo, a vlastně s pradědou. No a včera jsem tam byl, hledali jsme ty sklářský strusky, že jo, ty odpady z těch pecí vlastně, jo, pro nás jako poklady v podstatě. A hledali jsme to tam a ozvala se paní, která už předtím mi psala, že přes pana doktora Jedličku na mě nějak přišla, jo, a ozvala se, že by nás ráda udělala, že je z Rejštejna. Pro mě Rejštejn je takový podivuhodný místo, jo, kde prostě projíždíte tou Šumavou a najednou se opravdu ocitnete v horském městečku. V horském, který je obklopený jako takovýma pyramidovitýma kopcema, jo, a tam se stýkají ještě ty říčky, jo. Je to takový horský opravdu město, takže já jsem si vždycky říkal, tady bych si někdy rád maloval. A teď se ozvala ta paní a říkala dokonce, že má překvapení, že se tam dokonce uvidíme i s panem doktorem Jedličkou. Takže jsme tam potom přijeli jako v pohádce u kouzelných lidí. Jo, ta paní, ta zářila. A pana doktora Jedličku já už nějakou dobu znám, to je prostě úctyhodný pán. Jeho potomek, nebo i on je potomkem člověka, který založil ten Jedličkův ústav. Udělal něco pro tyhle děti, to je výsostný. A v tomhle pánovi to pořád je. A já mám rád i jeho paní. Těm lidem už bude skoro 85 let. A oni jim září oči. To jsem si vždycky, když jsme se už poprvé setkali, tak to se mi na nich líbilo. A pan doktor samozřejmě je opravdu skutečný doktor. Byl to vážený člověk, který se zabýval plicním onemocněním a dokonce léčil pátera Ferdu, jo, svého času. A byli kamarádi, takže mi vždycky vypráví takový zajímavý zážitky, který já si potom skládám do nějaký mý jako skládanky prostě. Ale tyhle dvě bytosti s tou teda třetí paní, která nás pozvala, oni všichni stejně krásně zářili,
tak teď samozřejmě jako pohoštěníčko, kávička, teď ta zahrada té Šumavy, jo, kde proti té řece té Otavy máte tu jako udržovanou zahradu, ale za váma už se otevírá ta stěna těch opravdu až černých jako hutných lesů, prostě těch smrků a nad nima prostě krouží ty vzletný mraky, který se tam opravdu válí a vznikají tam z té Šumavy, jo, tak to jsou kontrasty světla a ty tam sedíte u takhle krásných lidí a s tím panem doktorem jsou vždycky opravdu velice krásný, rozmanitý a bohatý disputace. Je to člověk, který umí zamířit jako přesně slovem a zároveň má v sobě tu obrovskou jako životní moudrost, kterou umí předat ve zkratce, ne v nějaké nabubřelosti, spupnosti, jo, tak jako ze svých vlastních jako výšin toho mudrce. Je tam jako dětská lehkost a to jsem na panu doktorovi i na jeho ženě vždycky obdivoval. Jeho žena samozřejmě hned říká, já potřebuji mít každý den ruce v líně, takže chvíli tam s náma vedla tyto jako vzletné krásné řečičky a pak prostě už jako vzala si tam berličku a vlastně šla si tam do té zahrady a rýpala se tam prostě v těch kytičkách, aniž by to byla její zahrada, jo. A teď vidíte opravdu tu krásu těch lidí. Krásu lidí. My jsme s panem doktorem samozřejmě zase zabředli na téma, chvíli jsme se tam myhli, jo, co je to vůbec život, co je to vědomí, jo. Já jsem vždycky říkal, pane doktore, já vždycky, když vás vidím, a když vidím prostě člověka, který samozřejmě už to tělo má na sobě ty věky, jo, ale vám září oči. A to vědomí roste, jako kdyby už bylo nezávislý na těle. A to mi přijde velice zajímavý na tomhle světě a životě. A myslím si to, je to vidět u některých lidí, u kterých se prostě rozzáří to vědomí a oni si uvědomujou sami sebe, přemýšlí, leckdy pochybují, ale žijí svůj příběh, je tam to vědomí probuzen. Pak vidíte takovou tu zvláštní věc, že to tělo jaksi třeba odchází, už je unavené tím věkem, ale to vědomí ne. A přitom by to vědomí mělo být závislý na tom mozku, mělo by podléhat stejné degeneraci jako to tělo. Ale je to úplně naopak. A jako kdyby to vědomí už to tělo pomalinku jako přestávalo potřebovat a jak si se od něj jako oddělilo. Takže takovýhle krásný debaty u té Otavy s takovýhlema kouzelnýma lidma. To jsou přesně ty momenty a okamžiky, které mě dokážou opravdu dobít. Že já jsem ráno neměl úplně dobrý ráno, prostě jsou tam problémy s nějakýma obrazem a někdo si obraz jakoby koupí ode mě, pak mi nepošle peníze, jenže pro mě, když žijete na hraně, je to vlastně samozřejmě hned jako situace, chvíli to dáte, ale pak už prostě si říkáte jako, a za co teď nakoupím plátna, prostě musím nějak jíst a tak dále, že jo, takže a ještě bylo dusno. A já teda musím říct, že jsem prostě opravdu spojený s tím počasím, s tou náladou. Jo. Na mě hned každý člověk vidí, jak se jako cítím. Já se nedovedu moc nějak jako přetvařovat, takže ráno bylo to dusno. Jo, to opravdu to dusno. Jo, takže jsem prostě i na ty lidi jako už byl ostřejší, prostě řekl jsem, já nejsem žádná jako vaše hračka prostě, na kterou se jako díváte, bavíte se a Dan to nějak dá. Prostě já žiju v tomhle systému a potřebuju v něm taky prostě běžně normálně jako fungovat, jo, a tak dále. Jo, tak vlastně ráno bylo takovýhle jakoby dusno, zároveň to vyřešíte, uděláte ten blesk, který je potřeba a po té hádce přichází ta pohádka. Zapršelo a teď mě tam ta paní pozvala k sobě domů, dostali jsme pohoštění, dostali jsme ten krásný dar, když se lidi setkají a něco tam jako vzniká a jsou lidi rádi, že se vidí. To se nedá koupit, to se nedá zaplatit, to se nedá vymyslet. Takže děkuju za tohle opravdu setkání, který mi zase vlastně jak si dobilo třeba někde a příjemně mě jako naladilo a jsem rád, že jsem v životě dostal takovejhle dar opravdu potkávat takhle krásný a moudrý bytosti, který třeba ta paní, co nás pozvala, tak my jsme si toho tolik neřekli, ale už jenom ty její oči a ta možnost toho setkání a propojení, ta řekla za všechno a tam vzniká nějaká vděčnost krásná. To jsou pro mě opravdu velice důležitý okamžiky. Kort v téhle jako opravdu podivné jako době, překotné, šílené, tak jsem rád, když potkám takhle krásné bytosti, který třeba už mají v sobě tu moudrost těch věků a můžu se s nima bavit o nějaké kontinuitě.
můžu se s nima vůbec bavit, to je nádherný, to jsem chtěl říct. Takže přátelé, tentokrát už tady zase od řeky Úhlavy, kde se jdu vykoupat. Taky jsme se o tom tam bavili s panem doktorem. Jak důležitý je, když se prokrvíte, když se osvěžíte. Cokoliv, co se potřebuje léčit, potřebuje živiny, potřebuje tu cestu k tomu. Mějte se krásně, přátelé. Přeji vám krásný dny.